Mně tady tohle padlo. Já tady blázním. Oh. Ne. Se posra. Kamo, ne. Já jsem se teďka málem dost. Kamo, ne. Kamo. Kamo. Jasně, ten krok neprotočil. Kámo. Kdyby mě to vyfalo, mě jsem tady kdy. Vole kokotiny. Kámo. Hnedka jsem to zapl a padlo mi to. Takže pro další videa zatím hoďte sem odběr, like, pokud chcete další videa, jestli mi tady tohle padne, nebo ne. Já tady tohle už několik měsíců. A je roku, to je úplně jedno. 2 roky tohle hraju, myslím, možná míň. Já nevím přesně. Takže nahoďte sem lajkose a samozřejmě odběros. Hype 30 odběratelů. Sorry, že nejsem tak bohatý jako ostatní youtubeři, ale teprve jako začáteční. 4 měsíce, jo, jak Dodo, 4 měsíce nebo 9 měsíců, 10 možná. A má vole 136 milionů tisíc odběratelů. Takže hoďte sem odběros a lajkos a samozřejmě nějaké komentáře, jestli máte otázku a po další videa zatím čus.